Posloucháte Výtah, zpravodajský podcast týdeníku Respekt. Dnes s Magdalenou Fajtovou o předčasných parlamentních volbách ve Francii a nečekaném spojení tamní levice. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. Výtah Respektu. Dnešní Výtah Respektu. Ale nejdřív zprávy. Senát schválil jmenování dvou nových ústavních soudců. Na dodržování ústavy České republiky má po jmenování prezidentem nově dohlížet právník a sociolog Jiří Přibáň, který je profesorem práva na univerzitě v Cardiffu ve Spojeném království, a Tomáš Langášek, soudce z Nejvyššího správního soudu, který už dříve na ústavním soudu působil, mimo jiné jako asistent někdejšího předsedy Pavla Rychetského. Langášek v tajné volbě získal podporu 61 z 66 hlasujících senátorů, Přibáň pak 50 hlasů. V týmu ústavních soudců tito dva nahradí končícího Tomáše Lichovníka a Vojtěcha Šimíčka, jehož funkční období skončilo minulý týden. Režisér Steven Soderbergh, herci Clive Owen, Daniel Brühl nebo Viggo Mortensen. Ti všichni přijali pozvání a mají dorazit na letošní mezinárodní filmový festival v Karlových Varech. 58. ročník akce zahájí western Až na konec světa, který napsal, režíroval a také v něm zahrál jednu z hlavních rolí již zmíněný Viggo Mortensen, kterého proslavila zejména role Aragorna ve třídílné filmové sáze Pán prstenů. Mortensen ke svému westernu také složil hudbu. Na festivalovém zahájení 28. června převezme cenu prezidenta Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Tam bude mít premiéru také nová festivalová znělka. V hlavní roli se představí herec a producent Benicio del Toro, oceněný ve Varech před 2 lety. A jednu zprávu už přidá také Magdalena Fajtová, kterou vítám ve studiu Centru Langhans člověka v tísni. Ahoj, Magdo. Ahoj, Štěpáne. Tak co tebe zaujalo? No, mě zaujalo to, že vedení izraelské armády včera v noci řeklo, že má plán na ofenzívu v Libanonu, což by bylo další tedy eskalace toho napětí mezi těmito dvěma zeměmi, které spolu aktivně bojují vlastně od minulého roku, od 7. října, kdy hnutí Hamas napadlo Izrael. A v posledních týdnech, zejména měsících, tady to napětí mezi Libanonem a Izraelem roste, takže tohle vypadá, že další bod růstu napětí, což rozhodně není dobrá zpráva. Dnešní Výtah Respektu. J'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Francouzský prezident Emmanuel Macron vyhlásil předčasné parlamentní volby ještě před tím finálním vyhlášením výsledků v den evropských voleb, to myslím bylo 9. června, když tedy zjistil, že jeho strana u nich pohořela a strana Rassemblement National, tedy Národní sdružení Marine Le Pen a Jordana Bardelli, zvítězila s více než 31%. Francouzi tedy jdou k volbám, a to už příští týden, budou to dvoukolové volby, to první kolo je tedy příští víkend. Magdo, co si Macron od těch, můžeme říct, překvapivých voleb slibuje, na co v nich sází? Můžeme připomenout, že aktuálně v zemi tedy vládne jeho koaliční menšinová vláda, a to s ministerským předsedou Gabrielem Attalem. Nikdo moc neví, co tedy Macron zamýšlí tímhletím nečekaným rozpuštěním parlamentu. Já jsem mluvila s několika analytiky teď v posledních dnech a všichni mi odpovídali to samé, že nikdo neví, že nikdo nevidí do hlavy samozřejmě Emmanuelu Macronovi. Možné je to, že předpokládal, že rychlé svolání nových voleb vzbudí chaos nebo vyvolá chaos na politické scéně, protože třeba na registraci měli kandidáti jenom jeden týden, což je opravdu krátký čas. A že tento chaos vlastně bude hrát jemu do karet, protože lidé budou chtít volit spíš nějakou jistotu, něco, co už znají, s tím, že asi předpokládal, že vyhraje Marine Le Pen a její strana Národní sdružení, protože má dlouhodobě největší preference. Průzkumy dávají dlouhodobě nejvíc šancí na vítězství. Nicméně, jak už si řekl, tak Macron asi nečekal, že dojde k tomu, že se sjednotí francouzská levice a vytvoří novou lidovou frontu, tak se jmenuje to uskupení, kde tedy jsou 4 levicové strany francouzské, protože ty teď podle těch průzkumů vypadá to, že budou docela úspěšné. Takže to si myslím, že Emmanuel Macron nečekal, protože řekněme ty rozpory, jak, ať už ideologické, nebo řekněme rozpory mezi lídry těchto 4 stran, tak jsou poměrně hluboké.
A myslím, že bylo překvapující úplně pro všechny, že se nakonec rozhodli nebo že zvládli tyto rozdíly překonat a vytvořit tuto lidovou frontu. Podle těch předběžných tedy průzkumů to vypadá, že by vlastně první mohla skončit Marine Le Pen, to národní sdružení, potom tedy tahle ta nová koalice Nouveau Front Populaire a pak až tedy Macron se svojí renesancí. Přesně tak, takhle to vypadá, takže otázka je, jestli je teď Emmanuel Macron zklamaný, nebo co se mu teď honí hlavou, každopádně bývalý premiér, teď už tady Gabriel Attal, který byl takovou novou nadějí, řekněme, té centristické politiky Francie, tak už se vyjádřil k tomu, že to rozhodnutí Macrona bylo divoké. Teď přesně nevím, jak to řekl, ale dlouho po tom rozhodnutí vlastně nebyl vůbec vidět na veřejnosti a po několika dnech v podstatě se k tomu vyjádřil, takže to vypadá, že s tím rozhodně nesouhlasí. Tak otázka je, jak to vnímá Macron sám, ale to já bohužel nevím. Pojďme k té lidové frontě. Jak už si zmiňovala, ono to je uskupení po různorodých politických stran, organizací, odborů. Najdeme tam tradiční, můžeme říct, sociální demokraty nebo socialisty, ekology, až vlastně po komunisty a tedy krajně levicové uskupení. Tak jak bys tuhle frontu uvedla? Přesně takhle je to spojení jako levice francouzské, kde jsou zaprvé ti krajně levicoví politici a jejich strany, jako třeba Jean-Luc Mélenchon, který je tam spolu se svojí stranou, česky se to myslím jmenuje Nepoddaná Francie, a nebo komunisti, jsou tam socialisti, kteří jsou tak jako blíže tomu středu, řekněme, a ti byli velmi úspěšní mimo jiné v evropských volbách, byli na třetím místě. A se tady bavíme o vlastně straně, ze které vzešel Emmanuel Macron. Přesně tak. A samozřejmě zelení, kteří zase prosazují levicovou a zelenou politiku. Takže se spojili, tohle jméno mimochodem, to je taková zajímavost, tak pochází nebo je odvozeno od Lidové fronty, což byla aliance založená ve Francii v roce 36 a byla zaměřená proti fašismu a proti fašistickým stranám a tendencím. Takže od toho je to odvozené a zhruba takhle se prezentuje toto uskupení. Dokonce i předseda právě socialistů řekl, že jako hlavním cílem spojení levicových stran ve Francii je prostě porazit právě tu extrémní pravici, nebo krajní pravici, což je strana Marine Le Pen v tom, jak on to říkal. Oni se asi v řadě otázek neshodnou, tak jak velké jsou vlastně ty jejich rozdíly, když se člověk podívá na tu jejich dosavadní politiku a stanoviska? Já si myslím, že úplně nejviditelnější rozdíly panují hlavně mezi těmi jednotlivými lídry těch stran, protože třeba šéf právě Nepoddané Francie Jean-Luc Mélenchon je dlouhodobě takovým hlasitým oponentem třeba Severoatlantické aliance, dokonce jako několikrát řekl, že by rád usiloval o to, aby Francie z této organizace vystoupila, což ale není něco, s čím by zase souhlasili socialisté, takže už právě i šéf socialistů Raphael Glucksmann řekl, že pokud se bude mluvit o tom, že by tato levicová fronta, lidová fronta měla vyslat premiéra, tak to rozhodně nebude Jean-Luc Mélenchon, ale důležité je říct, že pořád ještě nevíme, kdo za tuto skupinu bude nebo kandiduje jako premiér, jako možný premiér, což myslím si docela podkrývá ty spory, které tam asi jsou ohledně toho, kdo by tedy měl být tou hlavní tváří tohoto levicového uskupení. A myslím si, že další asi zásadní věc, na které se mohly třeba neshodnout tyto strany, tak je třeba pomoc Ukrajině, protože krajní levice určitě není podporovatelem války jako takové, takže vysílání zbraní, dodávání zbraní Ukrajině. Hlásí se k pacifismu. Hlásí se přesně tak, což zase souhlasí s tím, jak jsem říkala, že třeba Jean-Luc Mélenchon nechce být v NATO, tak v tomhletom se určitě nemohli shodnout právě s tou proevropskou, řekněme, sociální stranou, socialistickou stranou, která naopak chce pomáhat Ukrajině. A myslím si, že pro nás je důležité to, že v tom prohlášení a v programovém plánu těchto stran stojí, že rozhodně stojí za Ukrajinou a chtějí pomáhat. Takže není to tak, že by se odchýlili od toho cíle Francie pomáhat Ukrajině. A když se bavíme o těch osobnostech, tak myslím si, že poměrně překvapivé bylo i oznámení bývalého francouzského prezidenta Françoise Hollande, který tedy řekl, že bude také kandidovat na pozici poslance. Mais si j'ai pris cette décision, c'est parce que j'ai estimé que la situation était grave. Grave parce que le danger représenté par l'extrême droite
est aujourd'hui avéré. Což by mohlo docela zvýšit preference socialistické strany, protože François Hollande je poměrně oblíbený politik, přestože nebyl. Když skončil na postu prezidenta, tak už se docela vyšplhal trochu výše, takže by mohl možná ještě přesvědčit nějaké nerozhodnuté voliče, aby volili Lidovou frontu. Čili primárně jde o zahraniční politické otázky, řekla bys. Vím, že asi i ohledně vztahu s Izraelem. Určitě tak. Přesně tak. Oni vlastně řekli, že by rádi, aby Francie uznala Palestinu jako stát, ale zároveň chtějí označit ten útok Hamasu na Izrael jako teroristický útok. A co hlavního by tedy chtěli vlastně prosadit, pokud by se dostala levice k moci? Chtěli by prosadit velké reformy v oblasti, řekněme, sociální politiky, zvyšovat minimální mzdu, snižovat odchod do důchodu a tak dále, což docela zahýbalo třeba i finančními trhy, když se oznámila sjednocení této koalice. Zároveň jsem četla docela zajímavý článek o tom, že i vedoucí osobnosti velkých firm se spíše kloní k tomu, nebo doufají spíše ve vítězství právě Marine Le Pen, protože levicová vláda by jim asi úplně nešla na ruku a asi by to pro ně nebylo úplně výhodné, takže se spíše doufají právě, že by mohla zvítězit pravice, protože by to spíše bylo nižší než vyšší daně, že? Přesně tak, daňová politika a tak dále. O čem myslíš, že tyhle volby jsou? Jako nepředchází jim dlouhá kampaň, když pomineme, že tady byla dlouhá kampaň před evropskými volbami, tak Marine Le Pen asi bude říkat, že to bude referendum o Emmanuel Macronovi, ta levice asi, že to je tedy o tom zastavit to národní sdružení, ale co tam ještě vidíš za témata těch voleb? Levice má v rámci toho svého plánu taky dost radikální rušení některých Macronových politik, zejména těch sociálních, tedy levice by ráda, Lidová fronta by ráda zrušila zvýšení věku odchodu do důchodu a snížila ho na těch 60 let, jak to bylo vlastně dříve. Stejně tak by ráda zavedla vyšší minimální mzdy a dělala prostě sociální kroky. Zároveň si myslím, že pro nás by mohlo být i zajímavé to, že by chtěli dost změnit společnou zemědělskou politiku Evropské unie, což je dlouhodobě francouzské téma. A to jsou docela zásadní věci, které by mohly hodně změnit to, jak Francie dneska vypadá, protože Emmanuel Macron dlouhodobě, řekněme, dělal takové ty centristické politické kroky zaměřené spíše na ekonomiku, na to, aby ta země nějak jako prosperovala, což nevím, jak se mu povedlo, protože právě jeho oponenti ho kritizují za to, že se mu nepodařilo snížit inflaci a nezaměstnanost. Tohle by ta levice teď chtěla tedy zvrátit a spíše se soustředit na sociální stát a Francii posílit v tomto ohledu. Každopádně asi Emmanuel Macron v tuto chvíli může mít trošku čelo zvrásněné z těch nadcházejících dvoukolových voleb. To druhé kolo, myslím, bude tedy 7. července, protože mu hrozí, že bude mít značně okleštěný zbytek toho svého mandátu. Je to tak přesně, jak jsi řekl. Bohužel pro Macrona, když tady nebude mít spojence v té funkci premiéra, tak nebude mít takovou moc, jako měl posud. Mimochodem, ještě jsem vlastně neřekla důležitou věc a to, že jsem dnes tady zaznamenala, že vůdce té strany Marine Le Pen, Jordan Bardella, tedy z Národního sdružení, řekl, že pokud nebude mít absolutní většinu v parlamentu, tak nebude chtít být ve vládě, což je podle mě docela zásadní informace, protože oni tu absolutní většinu zřejmě mít nebudou. Takže opravdu otázka, kdo nakonec sestaví vládu, jestli to tady dopadne tak, že bude vládu sestavovat levice, která, jak jsi říkal, není úplně jako jednotná ve spoustě ohledech, nebo se nakonec ty národní sdružení uvolí sestavit vládu i v tom modelu, kdy bude mít menšinu v parlamentu, což jí zase znemožní vlastně, nebude mít takový manévrovací prostor, a nebo to dopadne nakonec tak, že bude mít opravdu menšinovou vládu strana Emmanuel Macrona, stejná situace, ta strana nebude mít vůbec moc sílu v parlamentu, ale zároveň nedojde k té kohabitaci, takže teoreticky by to mohlo být pro Macrona, nebo pro Macrona určitě výhodné, ale to by museli mít daleko větší šanci na získání více poslaneckých mandátů, než mají teď. Poslední věc z toho, jak to čteš, myslíš, že ta levicová fronta má chuť vládnout, nebo je to víc protestní síla? Myslím si, že mají chuť vládnout. Myslím si, že mají a že i ten úspěch socialistů v evropských volbách jim možná mohl vlít trochu vůle k životu dožil a budou mít chuť vládnout. Tak je to koalice, ve které je spousta takových jako hodně hlasitých až aktivistických hlasů, takže by mi přišlo asi zvláštní, kdyby neměli chuť do toho jít a zkusit to. Ale uvidíme. Možná, že se to celé rozpadne a budou nové volby.
To je taky možnost samozřejmě. Dodává Magdalena Fajtová, děkuju. A od Magdy si už můžete přečíst další díl jejího newsletteru o Balkánu, který se jmenuje Čevapi Times. No a co dalšího si už teď přečtete na webu Respektu, vám poví autory jednoho z nových článků, a sice Jaroslav Spurný, který se zaměřil na ruské špiony. V zemích Evropské unie akreditováno minimálně 15 ruských diplomatů, první informace. Každý třetí, čtvrtý z nich je ve skutečnosti špion pod diplomatickým krytím, příslušník ruské rozvědky nebo GRU. Tihle lidé, když jsou někde akreditováni, tak si můžou volně pohybovat po Evropské unii. Tajné služby prakticky všech zemí Evropské unie upozorní na prudký nárůst operací tajných služeb v zemích Evropské unie, pokusy o sabotáže, podobné záležitosti, ovlivňování veřejného mínění, propaganda a tak dál. Tyhle věci mají právě na starosti tihle diplomaté a tihle špioni pod diplomatickým krytím. Proto by bylo skvělé jim ten pohyb zatrhnout. Ministerstvo zahraničí Česka přišlo s iniciativou omezit jejich pohyb jen na zemi, ve které jsou akreditovaní, do dalších by museli žádat o víza. To je naprosto skvělý nápad, který může tady tohle všechno, co jsem říkala předtím, zastavit. Podrobnosti jsou samozřejmě v článku. Výtah. Jo. Výtah Respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah Respektu. A to bylo z dnešního výtahu Respektu vše. Na další vydání se můžete těšit zase zítra o 5. Díky, že čtete a posloucháte Respekt i naše podcasty. Naslyšenou se těší Štěpán Sedláček.